Tak, já vás zdravím u tohoto videa a jak už jste možná uhádli, tak budeme střílet z luku do tašky plné vody. Mám tu šíp a luk. Vzal jsem si jenom jeden šíp s tupou špičkou, ať bych sem si když tak vozeď nestupil špičky. Takže asi se do toho pustíme. Nevím, jak budu dělat, že to udržím. Asi vás možná někam položím to. Nebo, já nevím, možná to uvidíte, možná to neuvidíte, ale pro mě to bude zábava. Myslím si, že i pro vás, pokud to uvidíte. Tak já si tady někde něco přichystám pro vás a zkouknu, jestli to vidíte. Tak, teď mi to momentálně spadlo. Nechám si vás už zaplý. Tak, máte to připravené a já jdu střílet. Říkám, nechtěl jsem si stupit špičku. Proto jsem si vzal tupy. Já věděl, že se mi tohle stane. Jako zas tak dobrý nejsem v tom, ale... Kudy! Rychle, než to vyteče. Tak, to bylo střílení z luku. Hodně zdaru, štěstí a dejte lajky.